Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou, vítám vás u dalšího dílu ze hry 7 Days to Die, sérii Horda každou noc. Tak, já jsem teda se doma vyházel a máme jednu hodinu, trošku jsem ještě obdělal zahrádku, tak a teď se někam zase vydáme, něco vylutit. Dostal jsem nějaký tipy, že jo, od vás v komentářích, chtělo by to asi najít knihovnu nebo tu prodejnu knížek, takže já se zkusím tady po ní podívat, tady pak, že by mohly být nějaký kšeftíky. Zkusím se teda po ní mrknout a že jo, ať si otevřu aspoň ten návod na forčku, najdem teda ten forč ahead. Bo něco takovýho, takže bylo by to fajné. Pomalu se taky blížit k workbenchi by to chtělo. Tak uvidíme, doufám, že ji tady někde najdeme, jinak možná to slyšíte, chci se na trošku omluvit. Natáčím po našem srazu fanoušků, kde jsem asi něco chytnul, nějakého nepříjemného bacila, ačkoliv jsem se snažil si dávat prevenci, že jo, hodně medu, tak přesto chytil jsem nějakou chřipajzu, nějakou rýmu mám teď. Kolej horší to teda bylo v úterý, jsem byl v práci a ve středu, no. Dneska už to trošku odeznělo, akorát mám teda furt rýmu, takže asi budu trošku hůňat občas. Takže sorry za to. Doufím, že mi bude rozumět. Jo, tady je zrovna... To nepadá na žádnou knihovnu. A vidím tady spoustu slepiček, nevidím tady žádné zombíky. Kaž, kdyby ještě nějaká mohla být. Mohli mají hodně knížek. Kaž, to vypadá, že jsem to ještě neotevřel. Tak uvidíme, jak se vydařit, jinak sraz se samozřejmě vydařil. Škoda, že vás tam nebylo víc, bylo to zábavné, tam nějaký velký kšefty, vidím něco, co by to mohlo být, to vypadá na knihovnu. A vidím taky nějaký kšeftíky. A zdarmo, já se můj... No, máme se budík. Ten bychom hnedka jíka mohli narvat. Tady máme ještě tak kukuřici, vajíčka, vajíčka. Žádný vajíčka, super. Se dáme banka, ty vole, že mi říkají ten knihu. A už ji vidím, super. Já mlý je mrška. Já, občas to asi muset pauznout a trošku se vysmrkat. Udělal jsem nějaký přikádí. Sakra. Je to boj, ale nechtěl jsem vás samozřejmě ochudit. Už takhle docela dlouho chybí videa, že určitě ten víkend že jsme byli pryč. Předtím jsem dělal oči, že jsem nemohl těch videí moc natočit předem. No a pak mě to schvátilo. Dobre, hned jsem měl zase šichty, že jo, pondělí, úterý, takže ani to jsem nějak nemohl využít moc extra. Tak nástroje a my máme Cricky Book, paráda. Trošku se tady uklidíme teda okolo, ať mě tady kdo neprudí. Cajk. Tak tady sad foč, aspoň jeden najdem, ne? Představu si jich trošku víc, ale aspoň ten jeden by byl dobrý. A slepka, dobře. Strajdu uklidíme, dám uklidíme. A možná ještě bude víc těch knihoven nakonec někde. Cajk, nějaký baťoch. Baťužinu. Je trojkový revolver. Máme. Přištém. Sniper. Já to asi rábit nebudu. Písek asi taky nepotřebuji úplně nutně. Momentálně, jsme nakoukli. Tak pojď. Ukaž, to je ta velká. Jo, to je ta velká. By toho mohlo být dost těch knížek. Ještě mrkem tamhle. Do kárečky. Nepojem na to. Když máme čas, myslím, že dobrý. Spousta času do večíra. Zdár strecu. Tak. Aha, to jsem mrtvý. Nemůžu jít, vypadá, že za chvilku odejde. Doufám, že ne v tu nejlepší chvíli. Já si nějakou čestku, no, hodíme to tam. Necháme to tady zatím válit si. Cajk.
Chcem pít jíst, ne, brý, kašten už teda radši opravím. Jo, to je tady Vojková, to měl být snad v cajku, takže... Jdím si na to mrknout.
Tak a mám hotovo. Paráda. Nedovolil jsem si ani jednu knížku přečíst bez vás. Nebo jste viděli, tak to má výles vlastně. Nebo jste viděli, co všechno jsem zajímavé ulevil. Fočet se mezi námhle vepředu. Já do pytle, tyhle jsem plnej. Fočet se podařilo najít, teda aspoň myslím, že dva mám. Nejde to teda úplně tolik, co jsem čekal, ale máme. Takže fočka na mě čeká. Ježišvaria. Totálně narvaný. Máme si tady bacon eggy na oslavu jedny. Cajk, tak, co tady máme? Jdeme si dělat tmrkrout. Co tady má tamhle? Všechno jázíme. Ani se to sem nevejde. Ty knížky, cajk. Tak, se jáme Fireman. Helma, požárnická méně damage, jeden těch planet tady máme. Cajk, jeden medical. Armor plate můžu vyrábět, pistol pít. APčko a munice. Jedný oštěp, jo, tak třikrát forčeha, tink, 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 forčka tady. Elektrika čtyřikrát, jo, i nástroje osmkrát. Kam už se dostaneme? Na železný. Tohle známe. Double pocket mod, železný trojkový už jsme. Armorek, pipe machine gun čtyřková. Těžení ani nevím co bylo, kleby. Mě netrápěj. Vozidlo, pěstěvý souboj nic. Semenka nějaký. Houbový shotguny. 11 nožů. Tak to se dostaneme kam až pro Bůh. Prodivo nic, ruční zbraně. Wow, ty byly taky a pištoly. Hunting Rifle trojkovej, paráda už. Větší damage luky, pistolí trojkový. Trojková pištol. Známe, elektrický pasti. Armorek, explosiv. Cajk. No jde, jak jsme postoupili. Teď vezmem. Tak jsme na to jenom měl furt ten bot, ten jsem nevyužil vlastně. Ukáž, kam s ním. Ježišvaria, už to asi na mě jde. Už to na mě jde. Ale to rychlejší dobíjení. Dobře. A lepší střelbu od boku, OK. To se může hodit, jo, a chtěl se teda... Nástroje jsme na skoro na 4, nám chybí na 4. Chci můžeme dělat Forge Alien svůj, takže dobrý, už se dá využít. Šladívko Vrnč dvojíkovej. Bez baky mohli začít vyrábět. Když bude Forge Iron. Nůž trojíkovej. Kladí kladiva nic. Tady ty luky, no. Já tam tu kušu, jsem říkal, že potom povolku na kuši, až budu jí dost nábojů do ní. Pištolku skoro pětková, no jenom, že já to otřu workbench, takže to zatím nic. Bohužel. Automatický. Roboty, nějaký nic extra. Jídlo, jaký se mi asi otevřelo, kudášek. Jsem jíkal už skoro všechny, krom ramborových, OK. Pasti, stanice, no. Takže fočku máme, no, teď workbenchy, což je desítka, jo. Což jsou tři časopisy, jo, no, a musíme to jít tak daleko. No, a ještě dva časopisy a jsme u mě bajky rovnou, paráda, no, takže další cíl jsou tři časopisy Foč Ed a Workbench, cajk, takže já jdu domů. A asi tam začnu něco teda, počkej, dáme domov vlastně tím směrem. Začnu tam asi dávat něco dokupy z toho, co bych mohl, asi teda ten Forge Ahead, teda Forge Iron začnu tavit. My jsme měli nejlepší růž a ty nástroje se dají dělat vlastně, čekaj, když se dají dělat jenom na workbenchi nebo na v ruce, LK. Železný můžu, tak ty saky pomalu můžu vyrobit. No, zkrátka dnešní den byl úspěšný, trošku se přezbrojíme a asi už bude večer Blood Moon. Tak a máme po půl desáté, Blood Moon se přiblížil, jak vidíte, fočka už jede naplno.
Forge Iron vyrábím, no akorát, že to je docela pomalu. Takže první jsem si vyrobil wrench, který už jak vidíte je skoro zničený, protože jsem rozebíral teda tady dole co šlo. Ještě to nemá úplně všechno, ale to jsem začal dělat jako první tady trošku uklízet, že jo. Dáme zmizel traktor, dáme zmizel nákladák. Tady vevnitř jsem taky rozebral skoro to všechno už co šlo, tady ještě něco zbývá. Tohle pak uklidíme, ale to má 1000, to si nechám na pickaxe, až budu mít. Takže už tady trošku chytá nádheru, si myslím. Tak, no jinak teď se vyrábí krupáž, teda sekira. Tak ještě lopatu a měl bych mít krásnou výbavičku zase, železnou, lepší. Tak bohužel na zbraně teda potřebuji ten workbench, takže to se tím budu muset počkat. Tak, jo, když jsem se trošku vyboural, takže už mám to takhle hezky zarovnáno, no teď budu muset z téhle strany. Tak to zakrejem ze zhora, no jo, ještě tady vyvářím gulášek, ale to pekelně trvá, jelikož to nám žádný bod. Tak to trvá jako svíň. Cajk, co mám dost forčaj, ještě můžu nějaký dělat rovnou. Takže kolik mám tady, nebo na tu lopatu, ještě asi ne, mám tady jeden. Cajk. No, takže jsem chtěl připravený být. Mám tady zase tyhle zbraně jako vždycky. No, tak jdem dolů. Se připravit, no a já doufám, že dneska tyhle se to nějak celý neskazí tím, že jsem tyhle dal dávat ty plejty, že tam tyhle neudějí cestu. No, uvidíme, jak tohle bude fungovat, no. Upravit to můžem vždycky, že jo. No, není probléma. Ale jsem rád, že už máme konečně tu forčku. Forge Iron. Je, ten nožík se si mohl taky vyrobit lepší, na to jsem zapomněl. Pravda, ten ještě nemám. Ale tak to snad bude čas po zbytek noci. Tak uvidíme, proč budou buši tentokrát. Takže mi nezbourej můj baráček, když už jsem se tak krásně vytunil. Tak pojďte hulváti, těším se na vás. Až jo, jsem dolů nedal ty spajky, ale jsem trošku zapomněl, ale to je jedno. Pár jich tam je. Uvidíme, jak to bude fungovat dneska, no, kaž. Jo, tady železný šípy, nadito. Můžeme jít na to. Já se chtěl ještě pojat. Si náhodou nemám, ale asi spíš ne. Jo, mám jeden. Dobře, jak se dám na střelbu. Tak co, jdete? Nejdou. Ty fakt tam nevidějí tu cestu zase, jo. Je ten zbytek sakra, jo, už, tyjo. Máme to buší bují proč dole. Ty oni fakt tam nevidějí cestu teď, jo. No já jsem si to myslel, jak tam dám. No se když teď postavím tyhle, tak by tam tu cestu vidět mohli a mohli by z toho padat. Na druhou stranu, ej, tyjo, to je dobrý. Tyjo. Tu dálku, no to asi na chvilku zlikvidují, si myslím. A někudy se sem dostanou. Aha, tak dobře. Tak to máme, vás tam je lidi, máme další bod k úpravě, tohle teď zkusím zase odstranit, jsem to myslel, protože teď, že ho to vidějí přijde v cestě zase tenhle blok, já si budu běhat možná potom, když se probijou nějak nahoru, nebo to zničí zatím hulváti, já se s tím tak držu tady, hulváti, jo, už je vás docela dost dneska. Trošku tu, sice mám tolik bodů. Se trošku urychlíme. Jo, že tam bodá bodů se, když se dá. Tak, máme boda. Jsou další. Uší tamhle. Když můžu otevřít, když se ke mně nepoběžej přes tu díru. Snad to bude už potom fungovat, tak jak si žádám. Neví, co ty hulváti dělají, kde pode mnou. Co to děláš, Tejdo? Hlavně si nezničte tu cestu ke mně. To by mě mrzelo. Já už tam vyboural jeden. To vypadá... Tak dámy, nebuďte hulváti. Buďte trošku dámy. Stále
běhají stále kvoka. Tak. Šimrtvola, je, no jaký dva mám, tak. A tím to nejsou žádný benga. Nic takovýho, kdy je to v cajku. Taky máme den 7. Helmester, dneska máme pravý Bloodmoon teprve. Po 7 dnech. Dobře, trošku zase urychlíme. Ale jo, už se snaží dostat nahoru. Jak tam tu cestu bouráte? Proč nevyskočíte rovnou na tohle? Mě zajímalo. Vy jste měli jednodušší, ne? Si myslím lidi. Alo, kde jste? Pojďte. Pojďte lidičky, nebojte se ničeho. Bude se vám tady líbit u mě. Mám trubku, já nemám trubku na opravdu těch nástrojů a do pytle, teda zbraní spíš. Co to nebude třeba? Asi pro ní doběhnout radši. Já střílím přesně mezi ně. Jo, to zbude bourání. A čekání na další Bloodmoon, jestli pak poběžejí potom tudy. No, ale už se nějak přiblížili. Uděláti. Jsem asi radši doběhnu pro tu trubku, když to vidím. Vydržte, hned jsem dal u vás na pytle. Ještě se trefil ty díry, blbý. No tak. No, o to se není nabitý. No, je to tady. Kolik tam rábu, už nějaký tam jsou. A už padají dolů. Už se posouvají. Oj, ty vole, fakt. Proč tady přeběhnete? Ty, to musí ničit celý. Chuligáni, já se s tím tady tak stavím. Zajk. Ty pánule, nebuší tam někdo někde. No, no proč neběžíš ty to tam? Musíš mi krásnou cestu si myslím. Padni dolů. Zní to, že vás je tady všude ještě dost, ale... Kde jste? Tak ráno se psal, jestli se vydáme trošku podívat do města, jestli najdeme ještě jednu knihovnu. Nebo tu prodejnu. Kde by to prodejnu knížek teda. Chodila by se. Se chci aspoň tomu workbench ještě přiblížit. Tam otevře další možnosti, že jo, potom už. Vydatný, a už to nebude tak hořet všechno. Cajk. Ty páprdo. Dobře, ty já bych mohl šetřit ty nám, bože, vás nejí tolik. Spadni. Pajbou mi by to chtělo. By jaký dost pomohli. Nebo molotov. No a ještě to takhle posouvat a padat, taky dobrý. Taky dobrý. No spadni, ty vole, radši tam držíš. Je, už by to chtělo fakt tu devítku, tu lepší. Jednak víc nábojů, joj, další blok odešel. A jednak to rychle, když přijde mi střílí a všechno.
Umři, mohu, umři. Jo, ale by se tam... Co by se mi to dostat ven? Nemaďte tam do toho, nerozbíte mi to tam. To bude chtít nějaký elektrický dole ploty, asi až na to bude. To by jaký dost pomohlo. Snažíte se, co? Snažíte nahoru. A jsme bez nábojů. Tu těch. No i na ty náboje by byl dobrý workbench, no. Jo, les, tě viděl. Já jsem tam rozmlátil ten žebřík nějak. Co je, proč? Jdeš nahoru. Ale vypadá to, že žebřík ještě stále funguje. Jo, jsme tím ty díry a nakonec. Tak to budeš vanda. Další dva bodíky, které už máme dva. Střílej, bouchačko, střílej. No. Dost pomalý na blatům tohle. Takyž. Když se za chvilku sem probiju, když vám do tebe útěk. Du. Že těchto nábojů máme tolik. Máme pár dole, dva živí. Jo, chtěl by to trefovat aspoň. No, z tolik úplně těch nábojů není. To je hned těch 6 nábojů, hergot. Další blok půjde pryč. To si tam plížil, ale... No jo, a blok je pryč. Tak co teď lidi? Co budete dělat? Wow, až to přeběhne nečekaně. To bude švanda. Nebo až to uběhnu někudy úplně jinudy. A tam tudy by neměli, tam je volný prostor. Jo, ta vás... Je furt dost a dost, se mi zdá. Pátám dole. Tak nekončí a nekončí, kolik máme, půlnoc, no. Sedmý den už je znát. Tak dámy, klídek. Dámy a pánové. To tak, tak. No, je tam nějaká mrška dole. No tak. Ty jo, to fakt nekončí furt. Furt říkám, že už by to mohlo být všechno, ono furt se tady objevuje. Máme ještě 115 nábojů, no. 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 Bez toho, když se nedají kupovat, ty vole.
Bude těžší a těžší. Stachý úřad God mrcho. To byla poslední, opravdu. Ty? Ty bys mohla být moje kamarádka tady, ne? Konec. Někoho někde slyším, dámhle. Teď konec. Yes. Uf, no. Stále mi to tady opravdu hodně nábojů. Já to chtěl ty paj bomby, ale to by dost ušetřilo nábojů, ale se obávám. Jo, už můžu, ale workbench, no. Ale workbench. No, dobře, no. Paráda, tak to máme za sebou. Tak Watch Aeron, to už by mělo být dost na všechno, ale čeho jsem vůbec nepotřeboval. Jdeme se podívat, co mi tam přinesli lidičky. Jo, opravdu mi nezbyl žádný náboj. Prakticky, kvalitní bouchačky. Cobblestone, to pak trošku poupravíme. Až to rovnou opravíme, že už mám ty trubky opravit. Tady. Takhle můžeme uklidit na tohle taky, protože na to nemám náboje. Shotgunu se tady dát nebudu radši. Cajk, tak se mrkám dolů, co tam máme. Ačkej tady. Zajímavýho. No, pak tady nějak pošulicháme ty nástroje. Kolik to vezmeme? No, se klidně můžeme jít tudy. Nebo fakt se trefím. Hop. Dobrý. Tak co tady? Proč jste nešli? Jste to neskoušeli po tomhle. Nic, zkusit tohle a jestli uvidějí tohle jako cestičku. Příští várku. Blood Moonu. Šipirkuše, super. Trošku tady taky bušili, koukám. Tady do toho ne, zrovna tohle, to je zajímavý. To je opravdu něco vadí, že by to byl. Ale ne, to je žádný blok, jako by nad nima není. To je jedno. Hlavně, že to funguje. Zatím, jo, hlavně tady tu cestu nezničte moc. Taky muset opravovat časem. Tím to vypadá dobře tady. Cajk, ale co se tady rozpadlo? Jo, asi to zábralí, jste tam urazili, koukám. Cajk, jak se tam dostat? Pro moje baťušky, tu to jich moc není dneska, ty baťušku, zrovna všem. Čtyři usmolený. Ty jo, ani jeden devítkový, ne devítkový, sedm, šest, to tady no. Pár. Cajk, čekej, tohle jste vybouraný, ne, to bylo vybouraný, proč jste tady do toho bušili, proč jste nešli ven? Najedno. Cajk. Tohle jídlo. Tak já se teď chvíli budu se tak nějak hrát. Ups. Dělám si ty nástroje, nůž, teda lopatu. Cajk, cajk. A ráno se teda zkusíme vydat. Jsem byl teda tady. Myslím, tady někde ještě mohla být nějaká knihovna, no zkusíme to oběhnout. Zkusíme nějakou najít a když ne, tak hold. Vlezem někam, kde by mohlo být hodně knížek. Tak a máme ráno. A já jsem teda tady to opravil. Co zbourali, odboural jsem teda i ty boční cumflíky, opravil jsem žebřík, jo, takže mi to mělo být asi připravený. Na další noc se uvidí, jak to bude fungovat tentokrát, no. Pak už nevím, co bych tam měl dát, možná ještě nějaký hubenější zkosený, no, uvidíme, uvidíme. Tak, tady se stále taví, udělal jsem si na ten nůž, vytáhl jsem kuši, nějaký šípy jsem si udělal. Tady veškerou železnou výbavu máme, takže paráda. Už tam ta bouchačka mě trošku brzdí tady. V rozvoji, tak ještě jsem, už je hotová, dál dělat další forčku. Kam budu dávat hetka. Tak tam máme hetka tavy tady, myslím, že tak na náboje. Do budoucna, až bude ten forč tenhle. Časopis na workbench. A jo, tak je tavy. Cajk. OK. No a můžeme kam vyrazit, jo, dělal jsem si to kladívko, protože s tou sekerou to opravování je pomalý, takže už mám i tady to vybavený, tak tohle hodíme sem, nahraný rapidej, same, takže
s novou výbavou můžeme slavně vyrazit. Jo, ještě teda ty dva body mám za noc vlastně, tak jsem tak nějak koukal, no asi jedám tady do toho agility. A to můžeme zvedat tohle. Tak. Paráda. Já mi to ty braille sakra taky, myslím, že jsou to lyžařský, že jo. Na to agility, co zvedá od ten bod. Tak, můžeme vyrazit do Jo, neskákej, víš, jak to dopadlo minule. Zlomená noha, tak a já... Nevím, to je páž jako nějaký obchodí. Centrum, tady už si nic neviděli, taky ne. Svědám takhle nějak, no, trošku se tady porozhlídnu a uvidíme, se najdem tu prodejnu knížek nebo něco, nějakou jinou prodejnu, něco, kde by mohlo být hodně těch časopisů. A když tak tam vlezem. Tak, prodejnu knížek jsem nenašel, ale tady jsou dva poštovní úřady, tady je Morkvištiv, tam by si to možná něco dalo najít, ale prodal jsem tady spousta bordelu. Spoustu těchhle skránek s těma časákama, takže nějaký jsem našel. Oč je teda žádnej. Tady trošku živo v tom centru, pravda? Naštěstí žádný feral zatím. Tak, jak tady je nemocnice, vlastně tamhle, jo tamhle. Což taky bude zajímavý, až tam jednou lezem. Tak, takový bordelu. Jo, víc šípů dostáváme, než... Tíme lukem, leather duster máme, těžení menší, poškození, že spadne hlína, shotgun misája, další semínka, tohle známe, klaby, kladivo, jaké oblečení, rifly, tohle známe, zaměřovač, katruší z mé pistol 5, lepší kvalitní loot. Tak, jo, jinak ještě jsem si vyrobil vlastně magnum, jo, tu jo, kapsičky, tady na to, co šlo doma, čekaj, tady a tyhle dvojitý kapsičky, takže mám vlastně zamčený jenom tady těch, kolik, 7 slotů, takže dobrý. No, sakra, a já se teda asi vydám tady na toho workerštifu, kažku, když se tam leze, asi přes tady přes puštu, co to je za budou dvojková, to by nemělo být nic pekelného. Akorát si tady asi vyrobíme rozměru čestku. Kam budeme házet veškerý bordel, kaž někde. To máme tak na půl tady. Mezi těmi dvěma budovami. To jsme zatím našli, nic cenného. Extra. Tak, tak. Tak já si jdu sem mrknout teda.
Tak, mám hotovo, prolezeno, no a našel jsem tady jeden Forge Ahead, takže už mi chybí jenom dva. Všechno asi jo. Tak, no. Tak, něco, nějaké časáčky jsem tam teda našel, no a ten Forge Ahead. Jenom jeden. Tak už mezi tím máme asi slíro. A menší stamina, jo. Kam s tím. Třeba se, když je co rozebírat, tak nebere stavinu, tak, cajk. No, pak se vydáme tady do toho, uvidíme se, mají nějaké časopisy. Ale to asi ještě příští v díle, jako bylo se opravdu dneska. Se nedalo moc mluvit, takže jste si mého hlásku zase tolik neužili, ale doufám, že to úplně tolik nevadilo. Doufám, že budu brzo fit. Cajk, takže já děkuji za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak děláte, ať nepřijďte u další streamy a videa na mém kanále. Zajímavé, jak se mi tady nové dál dařit, za jak dlouho se dostanu k tomu bláznivýmu workbenchi. Tak jo, vlastně přišla horda, že jo, se zdá, když jsem tam řádil, zrovna tak dorazila. Tak, tamhle policejní kára, no tý asi zatím nepolezu. A to asi jsem úplně ještě vybaven. Cajk, tak tady se vyjázíme, máme plnou bedínku už. No, něco můžeme sežrat, něco můžeme vyhodit s kreprou, cajk. Tak, no a příště, jak říkám, se vydáme sem a dále a uvidíme, jestli se dostaneme nějak brzo k tomu workbenchi, no. Jako, knížky se nacházejí skoro všude, že jo, nějaký šuplíky a tak. Jako to jo, no, ale chci se k tomu dostat co nejrychleji, ať si udělat tu bouchačku a hlavně ty náboje, no, to bude trošku potíž. No, uvidíme, mějte se fajn, zdraví vás Albi, ahoj.